Takže máme tu inkognito rozhovor DAO 2 s účastníkom Donbasu. A chceli by sme sa vás spýtať, aký tam je teda ekonomický systém, ako to tam funguje. Jednoduše nejde povědět, jaký je tam ekonomický systém. Je to krajina, řekl bych tak, v transformaci, kdy původní kapitalistický systém Ukrajiny je přetvářený na společnost, která má jako cíl vytvořit v podstatě sociální systém, socialistickou společnost. V současnou dobu nejen to, že je nějakým způsobem řešen pracovní systém Ukrajiny, ale třeba v posledním týdnu byla řešena problematika zastropování cen, takže některé potraviny mají stanovené maximální ceny, na všech benzínkách je konstantní cena pohonných hmot. Je to země, která, nebo oblast, krajina, která opravdu má jako směřování směr k socialismu. Nutno ale podotknout, že jsou samozřejmě obklopeni kapitalistickým systémem, takže jejich produkce bohužel musí respektovat tržní mechanismus, ale uvnitř samozřejmě mají jako hlavní cíl společenské vlastnictví základních výrobních prostředků, ale i těch, které ovlivňují společenské dění. Takže takové záležitosti jako televize nebo dokonce i reklamní agentura, tak jsou státní. Druhá velmi důležitá otázka. Podle toho, co jsme se bavili, bol si na hranicích. Ako je to v současnosti s ukrajinským fašismem? Sú tam radikálne, nazvime to teda extrémistické pravicové síly na ukrajinskej strane, alebo nie sú už? Ukrajinská armáda je v súčasnosti značne demoralizovaná a pozice na hranicích s Donbasem, správne by sme měli říct spíš na frontě, na frontové linii s Donbasem, tak udržuje nejenom armáda, ale právě různé extremistické organizace. Nejedná se pouze o organizace z Ukrajiny, ale na ukrajinské straně často vlaje i třeba polská vlajka. Takže účastní se toho řada organizací ze zahraničí a zejména Poláci bývají často přítomní. Objavuje se tam aj vlajka NATO? Není mi známo, že by tam vládla zrovna vlajka NATO. Já sám osobně, když jsem měl možnost se dostat přímo na frontovou linii, tak jsem na druhé straně viděl vlajku Pravého sektoru. Ako vyzerá taká frontová línia vlastně mezi Ukrajinou a Donbasem? V současnou dobu je ta situace, řekl bych, zabetonovaná. Nechci používat výraz stabilizovaná, protože to není asi správný výraz, ale ty pozice se dlouhodobě nemění. Takže přestože ze strany Ukrajiny dochází k ostřelování civilních sídel na Donbase, tak samotná frontová linie se nemění, čili nedochází k posunu vojska jedním nebo druhým směrem. Dochází ještě v současnosti k nějakým konfliktům? Dochází, ale nejsou to konflikty, které by měly ty rozměry, jaké známe dříve třeba z bojů z Alčevska nebo ze Slovensku. Co jsou strategické nebo nějaké hlavné
spôsoby hospodárstva tejto krajiny. Aké sú, aké, pokúsim sa to sformulovať inak, z čoho vychádza strategické smerovanie hospodárstva Donbasu? Tak vychádza z toho, co je pro Donbas typické, a to je těžba uhlí. Takže i dnes Donbas má hlavní zisky z těžby uhlí a z průmyslu, který je bezprostředně vázaný na těžbu uhlí. Podstatně menší část tvoří zemědělství, případně nějaká další odvětví. Ako je to s vlastníctvom týchto podnikov? V súčasnosti dochází ke znárodnění, takže väčšina týchto podnikov je teďka státních. Ako je to s médiami na Donbase? Média sú státní. Všetky? Všetky podstatné. Samozřejmě člověk může mít svůj internet, pokud nebudeme za médium považovat osobní profil YouTube, tak zásadní média jsou státní. Jak to funguje s různými agenturami a tak s soukromými podnikmi? Existují nějaké tam? Nemůžu mluvit o detailech. Neznám samozřejmě Donbas natolik detailně, abych mohl říct, že tam nějaká firma je velká nebo malá, zda je soukromá nebo státní. Každopádně ty nejzásadnější provozy jsou státní. Ako to je tam, vlastně, jaký je stav občanské vybavenosti v této krajině pro běžného člověka, který se tam objaví? Po prvotním propadu, který byl v roce 2014 a 15, už v roce 2016 došlo k navrácení do původního stavu. Prakticky většina provozů, které souvisí s občanskou vybaveností, jako jsou obchody a služby, tak byla už po dvou letech od toho prvotního konfliktu otevřena. Symbolické bylo akorát to, že v Doněcku nebyl otevřen McDonald's. Ale jinak v podstatě, když ten člověk přišel do obchodu, když přišel někam do služeb na úřady, tak všechno fungovalo, jako kdyby to vůbec nebylo na Donbase. A možná posledná otázka na závěr pro našich diváků, respektive posluchačů, nakolko obraz nezverejníme. Je Donbas v určitom zmysle inšpiratívny pre 21. storočie v kontexte akési ekonomické transformácie z tvrdého dneskového kapitalizmu na kolektívne vlastníctvo? No, myslím si, že nepochybne. Donbas je typickou ukázkou toho, že se lze vzepřít světovému mainstreamu, že navzdory propagandě, navzdory dokonce fyzické síle, občané můžou vzít svou sílu do svých rukou a že opravdu je možnost jít proti světovému proudu. Takže rozhodně si myslím, že to je i pro nás určitý vzor, a že není pravda to, co se mezi lidmi běžně říká, že s celosvětovou mocí nelze nic dělat. Rozhodně lze. Děkujeme za rozhovor.